covid to akorát urychlil, že lidé už chtějí od svého zaměstnavatele něco víc, než jen dostat výplatu na účet, ale chtějí smysluplnost té práce, pracovat na zajímavých projektech, chtějí, aby jejich vedoucí byl kompetentní, aby rozuměl svému řemeslu a uměl vést lidi. No a chcou prostě v té práci žít a nejenom přežívat. A já možná se, Kato, už zeptám. Budu v roli mladé ženy, která je po studiích, bude se rozhlížet, kde najít jakou zajímavou práci. Nebo naopak jsem ve fázi, kdy už mě to fakt nebaví a chci udělat změnu. Jak vůbec poznat firmu, zda jsou její lidé spokojení nebo ne? Asi nejjednodušší bylo, kdybys tam někoho vevnitř měla a mohla se zeptat. Ano. A když tady tenhle zdroj nemáš, tak vlastně zeptat se na těch výběrových řízení, jestli měří spokojenost a jestli ti můžou poskytnout ty výstupy, že by si vlastně si nechtěla pohoršit, že třeba odcházíš z práce nebo hledáš novou práci, ale člověk nechce jít někde, kde mu nebude fajn a bude muset mít nebo přijdou i zdravotní problémy.